Ale lidi, vítejte u dalšího videa z War of Tanks, hrajeme chatu. Ne. Jde vy malý buzeranti, píčo. Jsi říkal, že lude? Suck my dick. Tvojího malinkýho fialovýho žaludka, nechci. Je, že se říkají ze mna ty. Já ho mám většího já jsem ten tvoj viděl, jak jsem poslal do té skupiny. Byl můj píčo. Byl? Rozgumbo. Ajaj. Pane, jestli to je ono. Ajaj. Nemám. Do prčic. Nemám, vole, fotku, když v té skupině asi nejsem. Ne, že ti ho pošlu, jestli to je skláně ono. Ne, to je pěle vidět. Banane. Ne, teda nechci za chvíli, vidět. Na chvíli se teďka budu afkovat, protože mě, se mě právě vybily baterky v myšce. Zase, tak si asi udělám. Karma je svý. Tak si asi udělej normálně tu drátovou a ne na nabíjení, teda na tu. Jo, tak oni mají testovku, no tak to je ještě větší fér, tyjo. Jaká testovka? A jo. Oni mají testovku, že jo, máme co? Máme pitomýho ebra, co nic nespotne, to je prostě balans. Já jsem se nekoukal. Zase nebudou farmy tam z boku a tam nikdo není, what the fuck, oni všichni kempí tam? Jo. To na tu druhou stranu nikdo nejezdí, že ten kopec je poslední dobou mrtvej, vole, těch jiný kidík kempí na dvojkový lajně. Hej, jede ten naše brvo, ten jede tam naše brvo, on to celý projede, dívej. Já to spotit nebudu, ať si to spotnou sami, tam je testovka na to se. Jo, je tam 430, to je 49. A jo, měm, počkej, doměřuju. Ale 430 neprobiju. I oni toho ebra nespotli. Tak jo, už mám zase funkční myšku. Cože? Já jsem myslel, že už jsi mu dal za litra ty bote. Ten alfa, kámo. Co nejedem tudy, já jsem na tam ty křáky spotil. Hej, oni nespotli toho ebra a ještě se to tady proplížilo a vyjelo. Ten ebr prý má OP, kámo, který mu nevěřím ani náhodou. Jo, teďka tady a prospotoval tady půlku týmu jejich. Jako je, 49. A 75 tady máš. Kámo, já se topím, ne? Tady je voda, fuj. Čekání, že by bylo. Ne, on mě dal toho. Jo, já jsem ho zapalil hítem. On nemá hasičák. Ale hoří. Pomoc, Grunčo, ne, zachraň mě. Počkej. Zachraň, banán. Chovalo to se trefí. Bčko, standard. Líjač, jde pro Bručovna. Nech Bručovna ty tupou, ne? Netrefil, kurva. More. Ne. Proč ta artyra jde po mně, vůli z moze srané? Moc hejtec, no, jde taky za plek. No, jakože ten tank je dobrý, ne, já nejsem dobrý, ale ten tank je dobrý, takhle. Je prvně špatný. Hraje na kamo, fuj, zabít. Ale hraje, ale jde mu to. No, jenom že tady spotne, protože tady ten dohled má, když je tady na, naproti. Tíka. Kdyby měl spotit malinovka, nespotne ani tank. Kdyby hrál na kamo, blbec. 430. Teda jsem následně minul. Ne, já prostě nesnáším ebry, co hrajou na kamo, fuj. To spotlo, a tebe je STRVčko někde. Tenhle! Proč ne, co na to máš za vybavení, že nic netrfíš? Říkám, že no, měl navíják, pohonděla a ventilku. Ventilku dej do prdele, ty tam stabík. A jak budu stabík. Asi posádky, jak spí? Heavy, vyžeráci. Žalude, tam má být stabík, jinak se netrfíš nikdy. Nebo ne, ne na... stabilizátor tam je, jen tam je ventilace a nabiják. Tak co tam teda máš, kurva? Stabilizátor, ventilace, nabiják. Já si místo toho pohonu dělat dám ventilaci. Je to sere. Pojď 40 pleskní. Hej, op, to je 95, vážně kempí. Jako ten tank je ale hodně OP. Ale type 60 lidíčka. Jak jsem ho hitnul? Kámo, já ho hitl, ani nevím jak.
Kdyby ho líznul, ty. A dívej. Já přemýšlím, na co mám dát 40 lít. Jestli tam nechám normálně pohodě, ale nebo jestli to dám to asi. Spot. Když tak nabím mám. Partka, houska. Ten Ebr, jak tady machruje, jakže jak umí driftovat, to stejně se netrefí byl. Machírky tady dělá. Já tady čtyřku zbal toho. Jo, hoří, ty vole, já to zapál. To už je druhý zápal, to je divný. Bum, zápecerkem ještě. Díči, tak to byla aspoň dobrá bitva. Jak jsem to zapálil, ty vole. To nevím, jestli to dám docela asi. Ten pohon je jenom k rychlosti zaměřený. Přesnosti a rotaci věže. Kdyby ono potřebuješ v obojí, kurník. To mě snažila ta zbalit, abych jí naposílal fotky, aby mě pak mohla vytírat. He, já jsem na to přišel tak rychle, vole, že ani nenapsal 3 zprávy. A už jsem mi poslal do pičme. Až jsem mi poslal fejkovou fotku z Google. Aha. Lol. No, a říkala, no, tak jsem jako dělal, jako že tomu věřím, tak jsem říkal, no, pěkné, pak jsem mu posadil. A zablokoval jsem si. Ne. Já ale ten Sarah... nemám rád, co mají fejkový profily, fuj. Ne, ten profil je prostě pravý, jenom si dělala prdel, jenom mě chtěla zbalit a něco udělat. Doufám, že bez tak měl nějaký syfilis, vole, píče, nebo něco. Kapavku. Tak, ne. By ti skapalo penisu. Vole, by mi upad. By ti ho kouslo. Právě o... Prej by ti upad. To je vůl. Fejkovej profil mi píše ahoj pusinka. Bo. Tak já napíšu taky ahoj pusinka, aspoň to bude sranda. Spíš pusisinka. Pusinka. Ty vole, 25 000 kreditů jenom na pitomou ventilaci na devítkovej tank, to je nějaký hodně divný, ne? Ty vole. A jo, vlastně light, no. Hej, si to dáš na heavy work, je to půl mega, ty vole. Za pitomou ventilaci, ty pitomou. A jo, vlastně díky ventilaci máš lepší reload, to se hodí. Sice o sekundu, ale je to... Mňam, mňam. Lepší dohled, pár metrů, asi 6. Vždyť jsou teďka slevy na ty spotřební doplňky. No oni jsou právě že slevy až do 14. ledna, myslím. Že luxusní, no a zrovna když to budu potřebovat, tak to nemám. Prase. Ježíš, já hodno to je na videu, že? Si koupím M40. No jo, budeš flexi s americkou Artinou. No právě, že já chci osmičkou Artinu. Potřebuješ na mise, co? Tak jakoby, ne, jakoby na frontovky. Kdyby zase byly frontovky. No, jsou teď 45. Ne, fucking baťák. Co ráč? Já jsem CDCčko, ale je to papír, ale nevím. Ty vole, půlka týmu zase jede na jednu stranu, já se piči, ale tam pojede i jasný. Light white. Já se jdu stáhnu se. Ten light white si ubral 200 hapek. A. Gej. A to by byl troll, kdybychom já, ty, Bručo, kdybychom měli křičou všichni, vole, z té 40. Já jdu do... Fucking grill. Tam bude i sedmička, kterou neprobiju. Jakože probiju, ale na hovno. Malinko. Jenom tlesninku. Kurva. Fajn, to majonez. Kdybych ten barák odstranil, aby se tady dalo líp schovat.
Ano. To máš 263 ještě dole. Máš 60. Dobře, ty 307. Jenomže mě to nespotlo, hihi. Tak jo, tam v tom křoví, vole, to baráku, tam mě taky nikdo nespotl. Tak to je hodně open křoví, tady asi zůstanu celou hru. Jedno jste potkal Ondru, já jsem mu nechal dát, aby mi dal 3 rány tím progetem a pak ujel. Ondra Destroyer. Mňam, mňam. Potl učkou. Oh shit, vysvítím, oh shit, man. To STRVčko nabíjá asi hodně rychle. 5 sekund, celá sedm. To jsem si šiml. A asi rád zase. Je to nejlepší TDčkové ze hry, jakoby s reloadem a s damagem a spokojeností. To má přes 330. Sakra, já jsem mu dal podrol. To si teďka usral, nebo co? Do stravenky. Jsem měl vidět, jak jsem si usral do prdě. Tak bojím jak píča, že je sedmička, vole, a ona kempí na její pází. Co si děláš, prdel? Sakra, já jsem dal Belchitovi jenom 965 damage. Jo, jenom. Jenom skoro za full. Co já bych za to dal, ty vole, aby mi dodal takový roll, ty vole, to si to až pídíra, fakt. Takový podroll. Máš je pabanej. Já dávám Belchitovi 13 HP, to byl strašný podroll. Kurva, mě to sere nehet, vole, on je polo uloupnutej, vole, sere mě to při hraní. Kousni to. A navíc tam čumy grill. Pána než. Křoví, vole, jak tam mě pot. Ten jeden pohodil asi nechám, abych to měl na Artinu, na M40. Tam pak si dám. Pak si tam dám maskovačku a nabiják, easy. To je 54, já jsem kokot, já jsem si ani nevšiml tam na A tam ještě účko, proč tam jedu? Ty ale fakt prdavý, ty. Ten tam jezdí do kolek. Cože to větší? Do já? Teď kolik tam toho narvu? Jsem. Já mám jet, vole, mám 300 HP. Mě dá grele za 680. 4. Tady můžu dát. Účko, ding s hitem. Účko mě dinglo. Jedny kriplové neumí zabít dva tanky, co jsem hrál. Nebo kipit, mi se tady líbí. Stravenka se rozhodla, že pojede do boje. Oh, I'm spoiled. Sere, kurva! Kam se ho trefil, dobrý, díky. Ježiš, kuda, kuda, zvon ho netrefil. On trfil mě. Boing. Oh, už bylo 30 HP. Už bylo 30 HP. Boing. What? Ale měl jsem štěstí, že mě učko dinglo s Golden. Proč si mi zdá, že to je lepší jak učko? Protože to je lepší jak učko. Jen ta pene by mohla být lepší. Aspoň 240, aspoň na APčku a byl bych spokojený. A na, když už nebude to mít APčka, tak aspoň goldy. Aspoň 300 by to mohlo mít. 300. Yes. A bacha, ten Kryo bere. Kryo to. Mě už trefil na začátku. Kolik jí dá? Mě dal 684. 700. Mě dá víc. Teda víc. Já jsem chtěl něco říct, že zrovna udělám tuhle pičovinu, dobrý no. Ty pičo, tam jen kam. Pičo, jam. Ne, gr... Ty pičo, grill pad, ooo! Kámo, mám štěstí, je tingo grill. Ty pičo. Divný. Ty nespadlo, co to je? Kámo, mám jaký si štěstí. A grill je tady v tom křoví. Tady v té šestce. Ne? Tak je tam zádu. Je. Trefit stravenku. Yes! Yes, sir! Počkej, to STRVčko probiju ho. Kurva, ono to má... Nejde, ta ISM, what the fuck?
Já ho Dingo! Já Dingo, STVčko! Na mě čumí. Je, fuj! Užij si to, máš tam ISO. Já ho Dingo, ale. Aha, mě někdo žere spolitický bot. A já jsem ho netrefil, ale na to. Kamo, já ho probil do předního plátu. Jo, plátu? Haló? Prm, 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 prm. Kolega, červená, what the fuck? Orlíková medaile. A medaile. Čína palma. Počkej, kolik mi zbývá na účko? Hodně. Jo, já vlastně na veliteli nemám ani kamo. Já tam musím dát ten ostrý zrak, nebo tu představivost, nebo něco, aby mě... Jo, na to, že... Já nic jak... spotnul, kurňa, fakt nic nespotnul. Tak ještě. A hrozný důvod. Co? Žalud. Overlord. Ten typek. Ježíš, zase jsou všichni u šamana ve výcviku. Travnej šaman, ty je tupej. Nejvíc líbí, ty žaludí do té skupinovky prostě neumějí dát screenshot, to vždycky tam dám. Kdo tu ještě neví, kurva, co je to brain screen? Je tak sere, už někdo neumí udělat brain screen prostě. Zmáčknout jedno tlačítko. To je těžký. Ne, tam je spíš těžký dělá to. Dělá to jenom Henrys a Killer, žaludí. Pane, to je spíš těžký to, že oni si neumí najít nastavení, kam se ty fotky ukládají, víš? Ne, oni se spíš líní to poslat na Messenger přes PC, jak to vyfotí. A nebo dávaj tu stránku ctrl-v, nebo něco jako. Fuj. To je spíš kopírování z Wikipedie, ne ctrl-c. Nebo prostě dávaj to ctrl-plus-v, nebo... Ne, kámo, oni mají OP Platoon 1, fuj. Jo, nemusíme rozstřet Gerson. Já už jedu, akorát že mě bolí jedno oko, tak se dívám jenom jedno. Jsem teďka pirát, nevidím, Jack Sparrow. Nevidím. Barbarossa. Barbarossa. Prý Barbarossa. Barbaros! Kde jsi? Neudělala s Jerry! Jo, nepojď, myslíš, že to je polský. Chudák! 5 kritických posádka. Zásahů, Ebro. Ty pičo, tak to bylo hoď, tak to bylo všechny kolečka. Ne? Kolečka jsou jasný, hlavně on odjede, tak já jsem udělal takový podrol, to je hrůza. A já ho minul, mami. Ty se žalud. To Gerso tam je, já to vím. Teď Gerso mě trefilo. No teď je tam, že jo. Já to zkusím projet, když už tam nejde teda ten STBák, skurvený babiš. Babiš STBák. Chudák je sučko. Už jsem chtěl říct, že to je Rossi, pičo, ho mluvám Marinu. Co Marku za Marku? Rossi, vole. Ty vole, banáne, pozor, 140 tu zazuje stromy. No nevadí, já jsem tady vepředu. No stejně nikdo není. Beru a pecera, když je to 140. Jo, počkej, ta naše SSL, vole. A
Oni mají účko. To je lepší. No, proto flexi mezi hemi. Jo, a víš, kde je Gerson? On je naproti nám, jak jsou TDčka. Já vím! No, mě už tam střelilo. 50 tepečka už píčuje, že to máš potnout, vole. Bolt, kermis. Vidí tam, a tady je. Až ty škodovka tam je. Ty vole, to netrefil. Kámo, to je hodně nepřesnější, když tu nemá ten potnout. Kokot, vole, pokoj mistro. On se mi zramoval. Zramoval si OP hráče. Panther 2 střelí kula 5-0, buzerant. Ale ne, banane. Já jsem ho nezramoval, on se zramoval o mě. On tě naramoval. Panther Kempi zase v té uličce, vole, jak je si tady, vole. Já miluju pod hráče, co se trefí každý rád. Ještě aj Isuna, jo? Jo, to jsem teďkon spotnul. A mohl by to nějaký bod střílet aspoň trošku. Tam nevidím, ono to je za šutrama. Už jde dolů, ale to nehytnu. No. No, jede dolů, protože chce zabít mě. Ne, a už to uve, no teď na něho měřím už. Hej, to je pěkně křivý, bez toho pohonu dělá, fuj. No jo, no, krásný no. Rok. Dali to, mě. Sakra, jsem mrtvej, je sedm. Ove, je. Jo, nevidím už. To asi dám zpátky ten pohon dělat, jo, ten byl lepší. 30 full HP. Ta ventilace je na tom 140 full HP. Je prdeli, my zůstaneme jenom 30. Zelená, byla na defendrovi. Sakra. Tak je sedma. Ale jsi z ventilací ne, spíš posádku, ne? Ne, to ti navyšuje jenom posádku. Jinak to asi ne. Takže když... Čko, ble. To výborně. Au. Jakoby navyšuje na perky nebo co? Ne, perky ne, ale navyšuje ti to prostě procenta u té posádky. To sundám tu ventilaci, tam dám zpátky pohon těla, ten byl lepší. Budu boda. To mě ta blbá sekunda nezabije. Jo, defendra jsem cím. Hlavně, že naše 50 tepečko je ve štoku, fuj. Plesk 400, kámo. Jsi to mohl zabít. Aha, a pecerkem. Já jdu skočit a zabít se, to už nemá smysl. No, Emil, dobrý. Isuna cink. A Isuna nemá to takto viděl. Ano, a ISO nám pojede z vrchu. Raz z pořadu. Plečka to. Aj, zde. Ale dal jsem mu dobrý, dobrý rol, tyjo. Asi až tak makrovat nemůžu, ona to nemá za to pamět. Je sedma vystřelí na tým na au, estebák jde. Zabije nám záhy. Je sedmička je v pohodě, když potkáš polský sedmit Ačko, je to horší. Já to seru, ne, au. Pěté, to ti jebe. Opeší. Současně jsem vyklikl a nestřelilo to, co to je za blbost. Nula 50 tisíc kreditů. Na koni. Jedu na koni. Děkuji, ale jestli to mám nechat tu ventilaci. Pana ne, kurva, už mi přijmí tu žádost do pítě. Jakou žádost? Opřátelství na vodku. A zase ten kalendář vymrdanej mi tej bíje. Ventilace přináší 5% ke všem... 5% ke všem schopnostem posádky. Já vím jenom, že to doměřování je to a ta, to se netrefíš jen tak bez toho pohonu dělo. Já pohon nemám a trefuju se. Já se spíš netrefím bez synchronizátoru. Ok.
Počkej, čas do měření, 3 sekundy. S pohonem dělá. To je skoro to samé. Tak je to jedno. Nevadí. Nechám tam radši ventilaci, bude to lepší. Aspoň budu mít spot.